Milí bíci, já vás zdravím. Jdeme se podívat, co vás čeká v tomto měsíci. O samostatné povídání o srpnu, to už jste se určitě podívali a doporučuju se podívat. Pokud jste už na Hero Hero, tak jste zjistili i, že to povídání mělo malý ještě dovětek ohledně splněného přání a v textu povídání o té osmé čakře, ale jenom to zkrátím, jdeme na vás, mám tady i cikánské kartičky. Podíváme se, jaké téma vás celý tento silný, úžasný měsíc, odpovědný měsíc, měsíc hojnosti prostě bude provázet. Ještě to jak očistím. Tak a jdeme na to, milí bíci, co vás čeká, animine. Král holí, ten už se ukázal, mám pocit, kozorohům a kozoroštěnkám. Život, milí bíci, čím víc budete v pohybu, čím víc budete mezi lidmi, dostanete se tam, kam potřebujete. Váš život nabere obrátky, budete se chtít bavit, cestovat, budete chtít utrácet, prostě žít, budete v kondici, bude vás bavit váš životní styl. Je tady karta měsíce. Karta měsíce ukazuje plodnost, takže u někoho třeba těhotenství. Ukazuje porod, ukazuje nový nápad, ukazuje novou práci, ukazuje učení se za pochodu. Vyloženě karta měsíce pro vás bude krásná, že budete chtít otevřít možná, jak se říká, tu 13. komnatu nebo Pandořinu skřínku, protože měsíc ukazuje, ano, jdu po té osvětlené části, ale potřebuji zjistit, co se skrývá ve stínu v tom dobrém a co se skrývá, jakože ty nepříjemnosti. Jsem, jak bych to nazvala, jsem připravena, nebo jsem připraven čelit všemu, co mě potká. Jsem připraven úplně na všechno, což je v pořádku, protože jenom to krásný není, vždycky k tomu přichází ten protipol. Takže jste připraveni se skrze nějaký pohyb, změnu života postavit i těm nepříjemnostem, protože bez těch nepříjemností by člověk nepochopil, jestli jde správně nebo ne, nebo co je dobré a co je špatné. Každopádně měsíc je start a odpověď ano na vaše otázky, splnění snu, je tady láska, milenci, zamilovaní, je tady karta s číslem 6 z Velké arkány, odpověď ano na vaše otázky, tato karta má nejsilnější energii na rozhodnutí srdcem. Vyloženě prostě takový to, tak já to musím udělat. Tahle karta má neuvěřitelný koule a drive právě na splnění si něčeho, nebo na rozhodnutí něčeho. Ano, je tam i císař, císařovna, vůz, ale tady to je karta srdce. Jo, to je vyloženě prostě takový to, já se rozhodnu, takže jsem připraven čelit všemu, jaké rozhodnutí udělám v osobním, pracovním, finančním, zdravotním životě, to je jedno, čeho se to týká, ale jsem připravena čelit naprosto všemu, protože mi to za to stojí, protože já prostě cítím, moje já, že to musím udělat. Jo? A vlastně navíc i královna a král holí, prostě ty nepřemýšlí, ty jdou za svoji vášní, takže tak. Takže milí bíci, jdeme dál. Čtyřka mincí. Možná se dostanete do situace, kdy budete myslet, že něco nezvládnete, protože čtyřka mincí je strach, opatrnost, žárlivost. Může tam být takový ten vztek, možná beznaděj, že už jste něco neudělali dřív, nebo že jste si něco nějak nepojistili, vůbec nevadí. Čtyřka mincí je opravdu zjištění, do koho jste investovali čas, energie a peníze, kdo si to nezasloužil. A možná i to bude váš takový ten protipol se pustit intenzivně do toho nového, bez ohledu na to, jestli na tom vyděláte nebo ne. Jo. Tak, ale ano, zase, když tady na mě ten pán s tím frňákem takhle na mě kouká, tak samozřejmě u některého býka to může být i takový ten zkrat, že třeba někomu z vás z býku, nebo kdo máte ascendent býku, se něco stane, najednou něco nebude podle vašeho a budete mít vztek, že jste to nezvládli nebo že vás někdo nedocenil. Jo, může se to stát, protože každé znamení máme prostě osůbky, na který úplně to znamení není pyšný. Každopádně, ať už od vás někdo odejde nebo vy se do něčeho pustíte, tak je to v pořádku, protože karta mága vám vzkazuje, že je tu nový začátek, že jste už zvládli všechny lekce, které jste potřebovali. Tyjo, možná je tam, když tady vidím ty karty z Velký arkány, jsou tady vlastně, tak ty jsou z Malé arkány, ta čtyřka mincí a ten král holí, ale je to dvorní karta. Ale jsou tady tři karty, vlastně měsíc, milenci a mák. A já bych řekla, že spoustu bíků zde splní nějakou životní část. Je tady hodně důležitý prolomení, ani ne tak prolomení, ale naplnění osudu, naplnění nějakého karmického vztahu nebo právě tím, že se s někým rozejdete, něco opustíte, tak i tím máte vyrovnáno. Už se vám nebude dít nic špatného.
Jo, takže i takový ten pocit, ať už jste to vy, kdo vás někdo opustil, nebo kdo dostal výpověď, zase přeberte si to na cokoliv v životě, nebo i vy s tím vztekem, že už jste něco neudělali dřív, tak je to v pořádku, protože váš život se něčím opravdu zase po nějaké části naplnil a můžete si pogratulovat, protože tady cítím opravdu fakt jako těžký osud, ale těžký úkol, který jste zvládli a který zvládnete. Jo. Tak to je docela, tak to je hezký, tak to je úžasný, tak to i od vás se budu těšit na zprávy, co se vám v tom měsíci stalo, že je vás taky dost, že si vždycky poslechnete ten horoskop, až je třeba opravdu ke konci, anebo tyjo, tak jo, a takže pak ta zpětná vazba je úžasná, takže na to se těším a je tady opravdu pochopení pro to všechno, co se bude dít, takže jakýkoliv krok uděláte, nebo vám někdo něco udělá, tady nejsou žádný ztráty na životě, nebo něco vůbec ne, spíš jenom přesně se můžete cítit jako to prčic, proč já a takový ten vztek a zášť, ale ono je to v pořádku, protože vám vlastně tím pádem vesmír nebo ty cizí lidi pomohli naplnit osud, naplnit, udělat za vás něco, co vy byste nebyli schopni udělat. A to poselství je pochopení té situace. No a ta cesta, to je přesně cesta, životní styl, pohyb fyzický, pohyb duchovní. Takže já tady opravdu necítím nic špatného, jenom spíš možná teda, co máte dělat. Já se zeptám tady na další kartičku, jenom co vy máte dělat. A je tady prostě žít, eso holí, je tornádo událostí. Takže to, co se vám stane a budete vzteklí, budete nešťastný, budete brečet, nebo i vy, kteří se rozhodnete a budete zase naopak brečet, protože máte pocit, že někomu ubližujete, není to tak. Já tady neuvěřitelně intenzivně cítím naplnění osudu a splnění toho karmického zatížení. Prostě odstřihnete něco a začíná vám nový život. Takže milí bíci, dejte vědět.